Ahoj, jmenuji se Šárka Peková a právě se nacházím v hotelu Clarion Old Town, kde se bude pravidelně natáčet můj pořad Zeptej se fotbalisty. Odebírejte tento kanál, pište vaše komentáře a sledujte mě na sociálních sítích, kde se dozvíte nejvíce informací. Vítám vás u prvního letošního dílu pořadu Zeptej se fotbalisty, kam jsem si pozvala odchovance Bohemky a člověka, který je maximálně svůj, Davida Bartka. Ahoj Davide. Ahoj, zdravím všechny fanoušky. Davide, ty jsi začal na Bohemce, když ti bylo 5 let. Vzpomínáš si ještě na své fotbalové začátky? Kdo tě vůbec přivedl na fotbal? Tak na své začátky vzpomínám hrozně rád, protože můj strejda vlastně hrál za Bohemku. Takže jsem se tam chodil dívat a pak jsme se nějak dohodli s rodičem, nebo rodiče se dohodli, že mě vezmou na nábor, který byl vlastně po poločase ligového zápasu, a tak jsem to šel zkusit a pan Antoní Panenka mě vlastně to vybral v náboru a od té doby jsem byl Bohemce. Měl jsi někdy nalepený nějaký obrázek na svém místě, třeba polonahou ženskou nebo nějakého superhrdinu? No, to si pamatuju, že vlastně, když jsem začínal v Amustu v šatně, takže mi tam kluci vylepovali nějaký takovýhle srandičky, ale jinak na mě se to moc kluci na mě to srandu nedělají, spíš já občas takhle beru ústřičky z novin a takhle a někomu tam něco vylepím. Co například a komu? Co si tak pamatuju, tak jsem vylepoval buchtičovi, jsem viděl recept na 3-minutovou buchtu, tak to jsem viděla. Tak jsem mu to tam vylepil. Pojďme od fotbalu trochu jinam. Já když slyším jméno David Bartek, tak se mi vybaví snapbackovka, ani dneska si ji nevynechal. Prosím tě, je vůbec někdy nějaká možnost tě vidět bez ní, teda když nehraješ fotbal? Jako je hodně málo, je tak do bazénu a jedině když jdu spát, jinak vůbec nechodím ven bez šlotovky, protože jsem si na to nějak tak zvyknul a bez ní se tedím jako na hej, takže prostě jenom šlotovkou. Kolik jich prosím tě doma máš? Já jsem viděla nějakou fotku na Instagramu, že jich je fakt hodně. Jo, tak já jsem to nedávno jsem si toto počítal a jich 45, no, takže je taková slušná sbírka a doufám, že se bude rozrůstat. Jsem takový sběratel v tomhle pohledu. Pro tebe typický i to, že máš hodně tetování. Je to pro tebe něco, co má hlubší podtext, nebo je to prostě nějaká tvoje osobní uchylka? Tak mně se tetování líbilo už od malička, hrozně se mi to líbilo, furt jsem na to koukal. A vlastně když mi bylo 18 let, tak už jsem konečně mohl jít na tetování, tak jsem se odvážil. Poprvé jsem se teda hrozně bál, že co jsem tak poslouchal, že to je celkem dost bolí, tak jsem se rozhodl, že do toho půjdu, a prostě když člověk udělá si jedno, tak prostě Nemůže přestat a jasně, dokud není celý. Já bych tě poprosila, nebo respektive zeptala bych se tě, jestli by se sléknul. Já bych totiž ráda viděla ty tvoje tetování normálně naživo a chtěla bych se prohlédnout. Je to v pohodě? Určitě to nebude problém. OK. Kolik těch kérek máš? Počítáš je? Tak abych řekl, taky moc nepočítám, já spíš měli o to, že abych to co nejvíc zaplnil to tělo, abych neměl potom žádný místo. Takže chceš být potetovaný až ke krku, i ruce, nohy, všechno? No, chtěl bych, jakož už jakoby předek jakž takž mám, záda už taky nějak tak dělám, to bych chtěl na nohy a to asi bude jako můj konec. Kolik to máš tak peněz? Tak to úplně přesně nevím, ale myslím si, že nějak tak plus minus 80 tisíc. Jaké je tvoje nejoblíbenější tetování? Tak pro mě jsou nejoblíbenější tetování všechny, protože vlastně to jsou věci, které mě vystihují a ty mám prostě rád. Ty věci, co tam mám vytetovaný, takže úplně speciální nemám. A které z nich bylo vůbec první? Pamatuješ si to? Pamatuju si to, to bylo vlastně v 18 letech. Kdy mě kamarád vlastně dovedl do tetovacího salonu a byly to čínský znaky. Na druhou stranu jsi šťastný táta od rodiny, žiješ malou dcerkou Vaneskou. Malá je skutečně krásná, třeba Tonda Vaníček, o ní říká, že to je nejkrásnější holčička. Jak jsi připravený ty osobně na to, že jednou se kolem ní budou motat kluci? Chtěl bys si, aby měla třeba fotbalistu, přeci jenom to nejsou úplně svatoušci. To je sice pravda, ale
Tady to asi nechám já na ní. Tady toho období se teda já dost děsím, takže já si teďka užívám tady to období, kdy ještě vlastně ke mně a k manželce, že si to užíváme, ale potom to období bude určitě dost těžký a moc se na to netěším. Takže budeš jako potenciální tkán přísní na výběr. To budu chodit asi jenom do půtila, aby za mě kluci měli respekt. Já ti děkuju, že jsi přijal mé pozvání, bylo to skvělý. Já ti taky děkuju za pozvání. A teď se podíváme na vaše dotazy, které jste psali pod Davidovou fotku na mém oficiálním Facebooku. Ahoj Davide, vaření mě baví hrozně moc, sleduju spoustu pořadů o vaření, mám spoustu knížek, vzdělávám se v tom a vlastně vařím dennodenně pro svoje holky, takže vaření mě hrozně moc baví. A na nižší soutěže se chodím koukat, hraje tam spousta mých kamarádů a klobásu si zatím odepírám, bohužel. Ahoj Honzo, tak hrát za Bohemku je pro mě splněný dětský sen. Když jsem začínal s fotbalem a hrál jsem za Bohemku, tak byl pro mě sen vlastně dostat se do Ačka, do ligového týmu a být tady a hrát v Dělíčku. Takže každý zápas je pro mě vlastně splněný sen a maximálně si to užívám. Ahoj Petře, tak co já bych asi dělal z největší pravděpodobností, ať si z toho dělám všude srandu, ale asi z největší pravděpodobností bych řídil tramvaj. Ahoj Míro, tak pro mě jednoznačně PS4, já jsem na tom závislý. Ahoj Jirko, do kotle budu chodit určitě, protože už i teďka na podzim, když jsem byl zraněný, tak jsem na dvou zápasech byl a má to svoje specifické kouzlo, takže mi tam určitě uvidíš. Tak já vám děkuju za všechny dotazy, které jste poslali a teď se vrhneme na losování mého drezu. A výhercem se stává Jirka Zemánek. Tak chtěl bych vám ještě jednou všem moc poděkovat a hrajte PlayStation a faněte Bohemce. Ahoj.